Čaute, tady Marek, dneska si dáme Battlefield Pencestorm 23.0. Kostel jsme zabrali bez kontaktu. Tady první transporter. A králici. Nefungovalo to. A druhý transporter hned. A taky králici. Tak, zabereme Cčko. Posunuli jsme se trošku, tady AA. Ten si asi vystoupil. No a máme tady nějaký, co běhají okolo mě. Bum. Místo to by ležel, tak tady běhá, takže ho vidím. A furt běží, běží. Tak, tam je jeden z nás zraněný, tak mu jdem pomoct. A to je závodník. No a to si někdo běhá. Už neběhá. Tak, popravím se. Jdem si pro náboje. Zase někdo běží, místo tebe byl schovaný. Je to dobře zatím. A zase někdo letí vzduchem. Bom. Kolega jim pomáhá s tankem. A je po něm. Na Gčku jsem přišel vodopravu, takže běhám pěšky. Piu piu. Jsme se posunuli zase zpátky. Nám tady někdo útočí dozad. A tady už máme naši poslední station. Budeme lovit ptáčky. První ptáček. Ještě jich pár bude. Jo, já mám rád sestřelování ptáčků. Není to sice Battlefield 2, ale aspoň něco. Chudák trošku schytal. A poslední. Oni si nepamatujou, že Marek je dneska v práci. Tak to je vše, mějte se.